Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. A já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. No a jelikož minulý pátek jsem nebyl v Plzni, byl jsem úplně pryč, takže nevyšel hashtag shop, ale v shopu se nám objevily docela zajímavé věci, tak si dáme hashtag shop dneska jako sekundární pondělní videjko, teda úterní videjko, no že vlastně úterý, že? Je úterý. V shopu se nám objevily docela zajímavé tanky, Bedny na jeden docela zajímavý tank, jeden z mála beden, který jsem sám uh, zkusil, bohužel teda nepadl. Uh, v tomto videu se podíváme teda, co všechno se objevilo v shopu. Takže uh, jdeme na to rovnou takhle. Klasicky si individuální oferky. Znovu připomenu, individuální oferky uh, se ukazují na účtech, uh, na platíčských úč účtech, na účtech, kde uh, prostě platíte, kde kupujete věci z toho shopu. Uh, tak nějak jsme se na tom shodli uh, na streamu, to je moje teorie, lidi uh, v komentářích mi psali, že to tak pravděpodobně je, takže to tak pravděpodobně je. Takže individuální oferky, uh, opět nějaký soviet bedničky, úplně, úplně skipnu, Jedin bedničky, uh, o kterých budu dneska mluvit, tak jsou, no uvidíte za chviličku. Epic bundle za 90 <laughs> doláčů, což je na celých 2000 korun, uh, 20 bedniček, 42 000 gólů, 105 násobků. Nevím, jestli vám jako někdo potřebuje goldy, tolik beden, um, nevím, jsou to skoro 2 litry. Asi, asi hodně subjektivní bangle. British bedničky, to stejný jako soviet bedničky, jsou tam britský tanky, um, záleží na vás. Uh, rentless and Intrepid uh, balíček AMX 30B, 30 a RAC za 25 000 goldů. O tom jsem se bavil už minulý týden v shopu. Uh, velmi dobrý bundle, poměr cena výkon za 25 000 goldů, uh, osmička, devítka, desítka, všechno dobrý tanky uh, na tanky, legendárky, attachment i na tu desítku, 45 násobku na všechny stroje, uh, tohle to je dobrý bundle. Great choice, uh, certifikát a balíček goldů za 17 doláčů. Um, asi je to vor v momentě, kdy vám padne třeba desítka, v momentě, kdy vám padne nějaká pětka, tak se to za těch 17 zláčů 100% nevyplatí. Jinak to rozlišení tady toho certifikátu je takový, že nic moc, nic moc. Takže tenhle ten balíček bych asi ne nedoporučil. Ale objevil se nám tady úplně nový bundle uh, KPZko, devítkový a Type 57, což je japonská osmičková hevina uh, prémiová, která je uh, poprvé k dispozici za Goldy. Doteď byla jenom v bednách. Uh, jde teda koupit i samostatně a i Jakby samostatně, ale uh, S legendárkou uh, Type 57 Mecha uh, Takhle ten stroj vypadá uh, V tom balíčku jsou ještě nějaký bedničky Legendárka, uh, Avatar Co se týče ještě toho KPZka No takhle toho celého balíčku 32 000 goldů Není podle mě úplně dobrá cena um, Tady to KPZko Není zas tak strašně dobrý stroj, dle mýho A ten Type 57 taky ne uh, tady za, nebo v tomhle balíčku máte za 32 000 goldů devítku a osmičku. Tady v tom balíčku máte za méně goldů desítku, devítku, osmičku. Plus ty stroje jsou mnohem, mnohem, lepší. Takže tady ten bundle asi vzhledem k té ceně nemůžu doporučit. Kdyby stál třeba 20 000 goldů, možná, ale za 32 000 goldů rozhodně, 100% ne. Uh, jinak ten, ten, Type 57 je to teda takovýhle stroj, uh, s tou legendárkou, mecha, vypadá takhle, ta legendárka vypadá actually docela dost cool, uh, trošku mě mrzí, že ji nemám, vypadá to fakt docela pěkně, uh, nějaký charakteristiky tady toho stroje, máte super přesnost, což je uh, docela dost uh, dobrý, protože vaše dělo je velmi, velmi špatný, máte pytle s pískem, to znamená, jste schopni se dostat hodně přes uh, 2000 HP, což je na 8. tier úplně, úplně famózní, uh, máte takový dílo s chiméry, co se týče alfy, máte 430 alfa, bohužel máte hodně špatný gun and linkování dělá, máte dlouhatánský aim time a ten aim time je hlavně problém. Ta disperze taky není moc dobrá, ale tomu dokáže to trošku vykompenzovat právě ta super přesnost. Nemáte ani moc DPM, ko uh, nemáte ani 19 DPM, -ko, na druhou stranu máte docela pěknou pene uh, na standardní i na heatový munici. Uh, plus 9 stupňů gun deprese. Um. Co se armoru týče, obrovský problém u toho stroje vana. Ta vana je velká, ta vana se blbě schovává, ale ta turie to dokáže pěkně obamcovat. Je to samozřejmě kopulka, která je výkspot. Celkově je to zajímavý stroj, mě nějakým způsobem moc neoslnil, mám s ním fakt jenom pár bitev a ty bitvy hodně šp... 14 bitev, 43 2100 damage. Tady vidět, že mi ten tak úplně nesedl. Neříkám, že je špatný, um, spíš já jsem s tím strojem špatný. Je to zajímavá, uh, je to zajímavá hevina. japonská a japonská osmičková premiová hevina je jenom jedna to tady ten type, takže um, pokud někdo chcete hrát japonský osmičkový heviny, prémiový, tak nemáte ani na výběr. Uh, než teda právě tady toho typa. Mm, tady ten bundle za těch 12,5 tisíce goldů samostatně asi OK, možná by se připlatil, pokud chcete ten stroj, uh, těch 2500 goldů víc a máte i tu legendárku uh, vybavení a případně tady nějaký bednes, který vám může padnout i ještě něco. Uh, tak jo, pak je tady bundle Uh, EV201 a chieftain 8 je za 8000 goldů a opět pětinásobky legendárky, poměrce na výkon v pohodě. Tenhle osmičke Chieftain není špatný. Není to ani žádný zázrak. Um, není to tak dávno, co tomu bafovali DPMko. Uh, ten stroj fakt není špatný. Uh, máte 10 stupňů deprese, slušný armor. Samozřejmě, bohužel tady ten nádor na té střeše, je velký problém, velký weak spot, Ale máte hodně pěknou pené, máte i pěkný a uh, Co se týče pohyblivosti, 40 dopředu, 20 dozadu. Um, tady ten Chieftain není špatný, je to v podstatě osmičkový Chieftain Akorát teda samozřejmě s nižší alfou um, Tady ten bundle uh, bych klidně koupil, asi bych se toho nějakým způsobem nebál uh, Ty stroje tady jsou dobrý 22 uh, za za 000 goldů, taky jsem o ní už mluvil, uh, za mě Warf Bundle uh, Britský Bedničky, Dashing Clash, což je ta Amech 30 taky se vyplatí tady ten balíček uh, No a teďka už se pomalinku dostáváme k těm bedničkám, o kterým jsem mluvil. Objevily se nám v shopu bedničky na panstra 50t. Uh, desítkový německý kolektorský metko, který šlo zatím získat jenom z takových těch obrovských kontejnerů, teďka jsou bedny přímo na ně, jsou strašně drahý ty bedny. Jsou hrozně drahý, 14 beden, vás vydělá 2000, potřebujete 25 beden otevřít, abyste měli ten stroj garantovaný. Um, Což je docela šílenost. Já tady ten stroj naštěstí mám na kontributorském účtu, takže v následujících dnech můžete čekat nějaký videjko, nějaký gameplay, nějaký naživo zahraný bitvy právě s tady letím strojem, který dostali v tady v tom peči i legendárku. Ta legendárka se jmenuje Kénik. A myslím si, že není lepší možnost, než vám to ukázat, nebo jak vám to ukázat, než tady v novinkách, kde je o tom přímo artikl. Dobře, tak možná asi nebudeme mít novinku novém tanku, abych vám ukázal. A ah, máme, výborně. Um, legendárka Kenny, což znamená král. Je to pěkná legendárka. Moc se mi líbí uh, taková ta klasická německá kamufláž. Uh, je to fakt pěkný kamo. Uh, ten stroj je celkově pěkný. Uh, je velmi dobrý. A uh, je v PBR. Tenhle se stroj, uh, takhle, je to jeden z těch strojů, který bych opravdu hodně, hodně, hodně chtěl. Na nějaký svůj účet. Použel, ta drop chance 5% a ta cena těch beden je prostě nepříjemná. Tady je balíček, třeba vyskočil na mě tři bedničky za 250 korun. Um, já jsem zkoušel tři bedničky na to KPZ, -ko, padlo mi z toho aspoň 8000 goldů z těch tří beden, protože z těch beden, když se na to podíváme, otevřeme tady jako v každém shopu bedničky, tak padají tady docela hodně velké částky goldů, až 10 000 goldů, takže pokud máte trošku štěstí, tak ačkoliv vám třeba nepadne tank, tak uh, vám můžou napadat goldy. Další výhodou je, že tady ty bedničky jdou koupit i za goldy. To znamená, že pokud máte třeba hodně nějakých kolektorů desítkových, můžete prodat pět kolektorů, měnit je za bedničky na jiný kolektor, nevím, nevím, nevím jestli to udělám, možná to udělám, a já bych to kam, v uh, Pantra opravdu chtěl, je to zajímavý stroj, je to zajímavý metko jak jsem řekl, můžete se těšit na to videjko a můžete se taky těšit na videjko s tím typem 57, protože to jsou relativně nový stroje, s těma strojema jako nebylo moc kontentu, myslím si, že s tím typem jsem ještě nedělal ani videjko a s tím Kampfpanzerem jo, ale uděláme si druhý, tak ať si projedeme nějaký nový stroje, který jste ještě neměli moc šanci vidět nikde, minimálně ne, minimálně ne u mě. Tak, Teď už prolídneme prolí, jenom v rychlosti. Je tady balíček těch defendrů, o tom jsem už taky mluvil. Je o tady těch dvou balíčcích separátní celý video, takže se můžete podívat. Valentine za 4 doláče, můžete to koupit, prodat, prodat tank za goldy. Takový je ten klasický low tier bundle, pokud vám chybí 1000 goldů na něco, prodejní na toho Valentina je, nepletuli se, 1500 goldů, takže to případně můžete popnout. Zdroje, Tady myslím si, že není nic nového, jsou tady opět nějaký balíčky s pětinásobkama, ale to si každý, když tak projede z vás sám. A vyhodnotí si, jestli uh, bude něco kupovat nebo ne. Uh, teď ten chieftain se dá koupit i samostatně za 6000 goldů, což není vůbec špatná cena, já možná popřemýšlím nad tím chieftainem tady na, uh, na Jarískovi, protože dostával buff, já jsem ho o to buffu ještě nehrál, a uh, je to docela slušná osmička. Uh, takže tak, opět tady ti defendři, těch defendrů je tady hodně, takže opravdu se doporučuju podívat na to videjko, o kterém jsem mluvil, uh, hraju v tom videjku s každým s tím strojem, uh, když říkám tam, který se vyplatí nejvíc. Takže tak, uh, to je myslím všechno takového jako důležitého z toho shopu, uh, ještě jednou teda ve zkratce nový desítkový uh, německý metko a Type 57 na oba tady ty stroje, můžete je těšit, na oba tady ty stroje se můžete... Já neumím mluvit. Na oba tady ty stroje můžete v dohlednou době čekat videjko. Tak. Dobrý. Uh, to by byl teda páteč... Uh pátkovo pondělní hashtag shop. Doufám, že se vám video líbilo. Můžete mi do komentářů napsat, co vás všeho zaujalo, co budete kupovat, uh, na čemu utratíte svoje těžce vydřený goldy nebo prašule. No a samozřejmě, pokud se vám video líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru. Nezapomeňte odebírat můj kanál se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy. Čekněte popis videa, kde je úplně všechno a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo právě streamu. Mějte se a zatím ahoj.